No, a co mám teda udělat? Pravý tlačíčko? No, teraz, no, zkus. OK. Jmenuje se to Wall of Frost. OK. Já můžu všechno... Čau, jsem asi další videjka a dneska tady mám další videjko z lovců démonů se Simonem. Zdravím. A lidi, jenom bych vám chtěl tady si na začátek říct, víte, už to točím na novém počítači, víte, no. Oh. Takže konečně už bude kvalita videí úplně superová, nahoře můžete vidět, že to jde na 140 fps, takže nice, jako, nebo že na 140 fps. Počkej, zaujímavé tvoje fps, kam pověš mi tu. A to je jakože kvůli tomu displeji, že hej, ale to je to, prostě, ale že... Ano, ano. Já jsem to přehodil a já jsem tam měl plochu, takže... Lidi, co asi se ptáte, co budeme dneska dělat, protože hej, tahle ta hra prošla velkým updatem, co jsme teď momentálně netočili. Bohužel jsme netočili kvůli tomu, že Simon byl teda momentálně nemocný, takže za to se omlouváme. Ano, ještě slyšíte možná na hlase. To bylo zarovnat, wow. No, prostě dva týdny byl Simon teďko mimo, takže jsme bohužel nemohli točit, takže vím, že jste mi tam psali, že hej, kdy budou další díly, já jsem to sliboval, ale... No, stane se. Ale to moja chyba tentokrát, no, sorry. Ano, přesně tak. Ale jsem rád, že žijem právě teda. Tak jde, mám to jako schodit, hej? Konečně. Jo, hurá, díky bohu za to. Ne, dělám se legraci. Ale dobře, dneska lidi, co budeme dělat? Jak jsem říkal, tady je spousta updateů, čím prošel ten modpack. Přidali se... Pozri. Co tam máš? Pozri, když něco vyhodíš, pozri. Tak to je taky novinka. No prostě přidali se... Já vím, co se přidalo. Moc se to přehodilo na novou verzi Minecraftu, já jsem si říkal, proč je to na 1.13 dvojice. Jaj, kvůli tomu jsou tyhle ty itemy takhle, podle mě, ale to by bylo na vodě, když tak. A tak to tam asi přidali taky takovýhle mod. No ale, opravdu, je tady spousta nových modů, jak už od Tropicraftu nebo různých jiných dimenzí. Máme tady Tropicraft novou dimenzi, jak už teďko jsem řekl. Máme tady spousta dalších questlineů, jako třeba Wizardry a podobně, všechno možný. Dokonce i tady Catchemol, což jsou právě tyhle ty naši malinkatý přátelé. Tebe se teda těž se ti posplňali, že i některé? Jo, právě to jsme taky jo, měli říct, že máme konečně funkční party, lidi. Máme konečně funkční party, takže konečně nemusíme dělat. Stačí konečně iba jednému. Jo, přesně. Teď komentuje Simon má všechny věci u sebe a splnějí se mi všechny questy a můžem za to hezky na začátek potom otevřít hezky ještě ty čenský juby, co z toho můžem dostat, takže hned se do toho vrhneme lidi, jo? A jenom co můžu dát pryč, protože já mám plný inventář. No to je tak klasička, dobré, co můžeš zkusit je jíst tuto? Ono tam možná není město. To tam, prosím, čo jsi našel? Já vyhodím, no víc, jenom se tady divím tomu, jak to padá na zem. Je tak, ale pojď sem, možná že už tuto, možná to už nebude město, to nevím, ale klikně tam pravím. Okay. Můžeš to zkusit hodit tam, jako, ale možná, že tam není místo. A je navíc, tam je ale 120 místa. Teď tam něco povádza, můžeš. OK, tak... Napravo hore ti píše, kolik je tam místa. Dobře, tak tam házíme, no tak jim toho to třeba, no, OK, aby se neřeklo. Tak jo, equipneme to. Tady máme přes Catch 'em All. Můžeme všechno si sebrat. Claim. Oh, takže ty si to můžeš těž zobrat, hej? Tak já mám 7. A ty, ježiši, Maria, toto to bude opening. To je loot chesta, chance cuba. Tady máme 16 Battle of Enchanting, další tyjo, hej, to je super. Tady další čenský huba. VTF lidi, kolik toho sakra. To sakré. Aby se trošku zjadili. Jako, asi jo, no, protože jako, sorry, z tohohle bude mít dost věcí. Dokonce, počkej, já tady koukám, že... Detect Submit? Mega rare mega loot case nemůžu sebrat právě z těch Christmas petů. To nemůžu sebrat. Já jsem ho zobrat četko, toho. Zvláštní, že toto nemůžu sebrat, to nevadí, no, nebudem to řešit, když tak si to asi potom někdy příště udělám. No ale možná se jaký ptáte, co v podstatě dneska budeme potom dělat, potom co tady otevřeme všechny tyhle ty chance cube, co momentálně máme u sebe. Dneska se budeme věnovat konečně čarování, že jo, Simone? Myslíme si to. Ano, myslíme, protože když podíváte se tady, právě my chceme využít to, že tam je právě ten questline, máme tady questliny na všechny magické věci, takže koukneme se dneska na to, uvidíme jak to dopadne a budou za nás konečně mágové. Jo, a psal jsem tam taky, že Vendy, ale víš o tom, že si i ty můžeš být mák? Ano, vím o tom, ale jsem hrozně Ano, nechce.
Ale nechcem. Ja som línej hrozne, a ne, budu dneska, budu taký mák, aby sa neřeklo, okej. Okay? Ja úplne od prvého dielu viem, že si to úplne zneužil, že... Simone, vem si to ty toho mága, prosím te. Pretože vedel, že... Pretože Warrior proste si iba meči zobere. Přesne tak, ja môžem vzít jenom meč a jo, tak to je všechno v pohode. To je moja úloha už. Okej, okay, tak jdeme otevřít rychle ty Chinks Cuby. Jak to, a to, taky... to už máme, ne? Asi jo, já nevím. Ale uvidíme. To je lopato. Schválně. Oh, co je tohle? Nie, to je zas toto. My jsme Chains... to opárali, toto, ne? Chains Icosahedron. No, to okay. Je taky ta, taky ta diskogula, ne? To jsme už tu otvárali raz. Jo, hej, hej. Tak schválně, co z toho bude? Co z toho dostaneme? Disco ball, no. Já jdem, proč? Máme do zároveň advancement z toho ještě, jo? Kaj. Toto býva vždycky nebezpečné. Se jaký radši bojím. Oh! Proč to nejdeš obliši? Aha, počkej, ale to je nějaký Divine Sword, který má sharpness 10? Nebo prostě sharpness no. X, ale je broken. A, jakože, ne, počkej, jakože ubral si mi 3 HPčka. Ale... No, tak to je pěkně k ničemu teda. No, tak mi to hoď, děkujem. No není, počkej! Pojď, já se to zoberem, pojďičky, dík. Ne! Ok, tak jo, počkám další. Heads or tails? Já to mám square pants. Co? Je! Viděl jsi to? Ajaj. Počkej, kachnička? Co to je? O, to hituje! Ne, nehituj mě! Ok, to je zombík, já jsem si říkal, co to sakra bylo. Zap to. Ajaj. Já nechcem zničit, já bych se mohl zabil aj s tým swordom, ale já si ho opravím. Dobrý. Inferium Essence. Dostal jsem z něho toto. To je jako k čemu? Nevím, nějaká esencie. OK, tak jo, tak se tady dál. Ajej. Au. Počkej se, jak má toto. A, díky. Pohodě. Díkyčko. Ještě. Oh. Počkej, to z něho něco spadlo. Hard Crystal Shard. A ta jistá esencia z něho padla. Zajímavé. OK. Ajajaj. Jo. Počkej, release the horde. OK. Počkej, já tady mám nějaký bloky, mám jeden blok, dobře, tak... A ty si ten svoj nevykopal? Ne, já vím, no, já... ne, oni mi dávají... testy, já to vykopal za těma, Čo vyzerá, počkej, čo vyzerá divno? Ne, iba to napísal, že... Those lights seems a little weird, ale jaké lights? Vůbec nevím. Aby to bylo nějaký bububu. Nevím, nevadí se dál. Jaké bububu. Pozor, to je těžko. To bylo pěkný nosný bait. Okej, okay, dobře. To bylo pěkné, si nic to. Wow. Co to je? Myslím, že o cobblestone máme teraz vybavené, mám ich 4. Pozri se, koľko to má v sebe cobblestone. Co? No, tak... Aha. Hoď mi, to jsem zase vykopl s tou, no hoď mi to radšej. Lebo... No. Dobře, co dál? O! O. Hala! Počkej, já jsem to viděl. To čo, to je jako čo má být? Nevím. Z toho padá všetko. Proč z toho padají vy? To co? No, dostali jsme tak nějak všetko. Tady jsou ty věci, hele, počkej, glass, paper, to všechno. A tak, posledně k ničomu. A hop. Nevadí, ok, další? Na tebou. Vidím, ale k čemu mi to je? Vůbec totálně nevím. Super, že to otváráme tu. Počkej, ono je... Oh, aha, co? ok. Říkám, to všechno vypadlo. Právě, eggy, dobře. Cake, všechno, ježiš, má takových věcí, no kašle na to, hola, co dál? Ok, další. Je, ty, to čo mám za sebe? Co to sakra, to je Leonidas, pozor! Ale, no, tak počúvaj, tak to je pěkně chutné. To je Leonidas. Pozdraj, pozdraj, kam on odpaluje. Koukám, no. Ty žebrak. to má být čo? Vůbec totálně nevím, hej. On si se mnou robí, čo chcem. Tu máš, otvor to. Dobře. Op, otvorám. What? Počkej, víš, co jsem získal? Tohle. Nevím. Watering can. To je ta krhlička, ne? Jo, konvičku.
Ale čo keby sme sa išli vyspať, pretože mňa tu ten Leonidas, či ktorá sranda. Hele, jestli si tam vejdeš, pretože tam máš docela kamarádu, dosť, ako. V pohode, to sú, ježiš, Gustavovci, čaute, kámo. Dobrý, ja už ležím, hele, by the way, jo. No, nicme, lidi, toto okay. Bolo na začátek taková trošičku otvíračka, malinkatá, fakt malinkatá, pretože... Ja už jedna z jedna. Počkej, Vindal is now sleeping, cože? No už sme sa vyspali. Aha, tak je duše. No nevadí. Takže to byla začátek jako otvíračka a můžeme se do toho vrhnout. No máš tam Leonida, se koukám furt. Já to těžím. No, aha. On jde furt po mě. Do hajzlu. A, tak super. Ale hoří, dobré, hoří. Víš proč on má tyčku, on má tyčku. No vidí, já vím, že máš tyčku, ale to je pěkný hajzel. Aha, ty si ho takto do vody zobral. Kde, tam, už půjde po něm. A nespadl to z něho asi, co? Ne, ale doufal jsem, že padne. Nevadí. Vidím. Baby spider? Hej, ale když ho dáš do vody, tak to bude baby shark. To si jen doufám, že to ne. A zase to nějaká efekt. No má ta esence, to asi k ničemu bude, hej. Hej, to na, tak asi to tu nie je úplně od věci, ale potom je z toho voľaký reprocesor, voľaký koul, ok, voľaké srandy z toho jsou určitě. Takže určitě máme hodně víc věcí zase, jo, víc modů, no je, už to zase dopadne. Dobrý, jdeme se do toho vrhnout, lidi. Máme tady questbooku, takže se koukneme, co teda můžeme dělat právě s těma, s tím čarováním, takže... No pojď do moje čarovné čestky, pojď. Jo, já tady jenom claimnu potion bags, to získám. Já tam zatím obložím vlaké poposti. Mně se tady splní aspoň tyhle ty další questy. Takže máme tady Wizard Handbook, potom First Spell, Magic Silk, a pak něco, co teda vůbec nemá to, žádný název. No. Ten First Spell, to jsem pozeral, to máme určitě, to už máme teraz hotové právě. OK. Dávám claim. Nebudem to teraz otvárať radšej jen to, ale čo je ten Wizard Handbook? Ten Wizard Handbook to bude asi... Vôbec neviem. Pozrám, či sa to dá vyrobiť nejak. Schádach Wizard... nepouknú. Hej, dá sa to vyrobiť, OK. A ja som minule som bral nejaké knížky. Viem, že som 100% som bral veľa knížok. Počkaj, to budem možno begu. Potrebujem jenom jakoby jednu knížku a ten krystal. Ty krystaly tady máme taky, že jo? Strašne veľa som bral knížok, kde sú? To tady nikde máme, hej, kde to je? Tady máme tyhle ty, když má ten villager tady zase na mě koupá. Já už jen tě budu, počkej, ještě oni budou tu vlastně. Knižky budou určitě tu. Tady máme jeden ty krystály, tak já mám vzít jeden, ne? Já krystály mám, to je pohodě. Máš je u sebe? Teda počkej, možná nemám. Já ho můžu vzít, jestli chceš. Tak ber. Dobré, tak já vezmu. Tak, stačí jeden, už slyším zase, že mám hlad, to je hrozný. Tak s hodou náhod mám tři u sebe, ale tak nevadí. Dobře, tak já jsem ti teda jeho hodil. Ej, OK, máš ještě jednu, nebo ne? Tak ono, nevím, či tam to bude ještě třeba vůbec. Protože teraz potřebujeme Magic Wand. Magic Wand máme těž. Já tady na to koukám, že ty jsou tady tyhle ty krystaly, mana, jasně. Magic Wand, splně na další. OK. Ukaž mi, co máme další questy. Tam tu common mega loot crate, si chcem otvoriť hneď. Bam, čo to je? Claymore. Majors. Čo sú majors? Vôbec neviem. Zajímavé. Nechci nič říkat, ale ja sa dneska budu cítiť asi ako mák. Vidím to, čo to máš. Som si dal na sebe pokej, hej. Ježiši. Tak počkej, tak to je za... Ja môžem sa tiež dať do svojej róby. Jo, dej si taký svoju róbu. Dneska vlastne čarujeme, dneska musím... A počkej, modru mám kompletnú. A keď chceš, ja to mám trošku aj červenej. Tak si zober červenej. Počkej, ešte vezmu tohleto. Oh, ja mám bílou ešte! Ja môžem bílou. Ja si vezmu bílou. Bo hezčí. Oh, nice. Okej, okay, tak ja si vrát. Moji mají, to sú nejaký iný. Tyhle, to je tu, co mám ja na sobě, taky Storm Mage róba. A nebo tady môžu mít Ice Mage róbu. Ja mám proste klasický Wizard. A mám tiež Storm, potom mám... Čo to je? Storm, hej. A Pyromancer mám ešte. A ešte Necromancer. Ja si nechám tu Storm na sobě. A ja som ale Necromancer. Táto vyzerá top. Počkej. No, co ešte máme? Cože? Tom of Arcane. Arcana, OK. Počkej, ja som z toho dostal celý set. Ja mám ešte Ice Mage Leggings. To prečo nie? Okay. Ale dobré, ja som podpomenul ďalšiu vec. A keď chceš, máme toto zase. Už zase? Ale to vyzerá dosť drsne. Ježišmaria. Čo tu môžeme... Počkaj, ja tu potom môžem voľakú Apprentice Vent. A tá sa ako vyzerá... Počkaj, Apprentice. Apprentice.
Daj si, že apoparentice, vánode, hned úplně prvá. Okej. A... že mám capslock zapnutej. Ta první, ano, mám ji tady. Ne, a to má být už nějaká jakože vylepšená vantka. A to bychom už mali asi dávno vědět vyrobit, ale my to nevíme. Potřebujeme ten mana flask, ale to vůbec totálně nevím jak... Ty nepotřebuješ mana flask, protože mana flask potom doplníš tým, ale keď se na to pozrieš, tak ta tyčka, z ktorej to vyrábáš, tak to vyrábáš úplně z té prvej původnej tyčky. Apprentice Fan, počkej, mi se tady vůbec jakože neukazuje. Apprentice my Mage. Crafting to bude něčím jiným. Craftění, počkej, to tady bude někde jinde. Ne. Jo, no to tam právě že vůbec nie je, ale jakože jedině, že by to ještě bylo něco s tou... s tým takým tým enchantom divným, kúzelnickým, ale nevím, z čeho se to vůbec vyrábá. Taky právě, tak tady koukám. A počkej, ono by to malo být, jasné, ono by to, ok, jsem si rychle otvoril Wiki, a podle Wiki by to malo být, počkej, toto jsem všetko v vozovkách poukladám, okay. Ale my bychom pomocou upgradeu, mali v tom Tomb of Arcane, to je tento tu, čo tu máme celou dobu. Tak počkej, nie, to je, počkej, čo je Tomb of Arcane? Vůbec nevím. A toto je, Tomb of Arcana. Aha, jasné. Takže ja keď zoberiem teraz Tomb of Arcana. Of to Arcana? To, čo som... Ano, Tomb of Arcana, lebo vieš, ono to není, že Arcane, tak je to Arcana. Jo, dobře. A jak to zoberiem, počkej, skúsim to, kde mám tu tyčku. Schválně, zoberiem. Jak má ten klobouk hned? Já jen tady na to koukám, že tady zrovna se mi teďko tady hodila nějaká Wand of Embers. A jen já na to koukám, že jak tomu přiřazuješ ty spely? V tomto, tutok, v... Aha, pozrne. Tu, tak to by, keď to dáš, tak bychom to mali vědět upgradenout. Jo, aha. Ale to bychom dávali ty spely. A to uver, pozri. Jak jsi to udělal? No, já jsem dal doleva takovou tu knížku, tu Tomb of Arcana. A ta Tomb of Arcana ti potom vylepší ten. Jo. Takže asi tak. Ale teraz keď zoberám ještě jeden. Počkej, jen ti schválně pro jeden. Mám se trošku dojem. Jo, tady vidím Tomb of Arcana, jasně. Novice, Apprentice a potom máme Advanced, aby jsme byli teda Master. Jasný. Ano, ano. A já mám všetky. Tak super, tak mi to přidání. A jako já to můžu použít na jakoukoliv? Já si myslím, že ano, ale teraz keď zobereme, počkej, teraz keď zobereme, že... Že tady mám třeba... To by jsem tam nedával. Tu aj tu, co mám já. No. Dej tam, okej. Okay. A teraz já keď sem zkusím dát, já nevím, dám tam master, rovno pozri. Může master, ty dáme apply. Ne, okej, okay, tak to nejde. Nepotřebujeme na to ještě ten... Ne. Kámen? Nebo, ale teraz... Počkej, teraz toto mi to zobralo. Ten advance. Ne, nazar, dobrý den. A počkej, mi to máme splněné. A jo? Já jsem splnil už jen ty další dvě advance a teraz můžeme z toho robiť master. Pozri, co bude, pozri na to. Simon tady úplně čaruje. Nebo pozri na to. Čaruje, tady dělá. Oh! Pozri! Toto má být, ok, to je moja vantka, sorry, ale jakože, sorry. Co? tu máš tuto prvu Tomb of Arcane, tak si to schopi pěkně vyupgradit, keď to chceš. To okay, je teraz moje, nehaj mi pěkně mou vantku. Já to zkusím, tak kečka, já tam teda strčím tady tu Wand of Embers teda, jo? Ta má teda... No, Počkej, pozri. Ale, počkej, co máme? Ukaž. Co? Ježiši Kriste, no jen to ne. Já to otváram. Počkej. To, co jsem otvoril právě. Ukaž, co máš? The Ambassador. Ambasádor? Hej, a koukej na mě, co mám já? Já mám Apprentice, Pyromanic... Ano, to je ta druhá. Pyromancervant. Jo, tak počkej, teraz ti hodím ještě tu druhou. Dobře. To je ta Advance a ještě... A poslednou Master, čiže budeme mať každý z nás bude mať jednu vantku Masterov. Jo. A hlavně okay, potom já na to musíme přiřadit nějaký ty kouzla, protože já vůbec žádný nemám. Ano, to idem po ně, lebo oni to musí vysvětlit trošku. Ok, takže já tam tohoto hodím, mám teda Wand of Pyromancer teďko, a teďko tam hodím teda Master a Master Pyromancer Wandku. Mám teda 60 plus 60% fire potenci a mám na ní 2500 many, i když teda tu manu tam jakoby nemám. Ale... Což mě celkem zaráží, ta její durabilita, nedá se to nějak vylepšit?
No práve to pomocou toho mana flasku potom. To už pomocou ten Magic Essence, lebo ty akože... Počkaj, a jo, to máš takový... To máš celkom vysokú, aha, ale to je pohodičke. Takže počkej, tá durabilita, jakoby, to je jakoby znázorňovať spíš many. Technicky za to, áno. OK, nice. To je hodně dobrý. A počkej, a Pyrovant, okay, máme tím pádem i questník. Oh, OK. Wow. Já jsem mi teraz nepozeral tě questy, protože tam toho asi bude veľa, ale počkej, kde jsem? Já nemám questbooku. A dobře se nám to teda splnilo. Počkej, ty jsi teda splnil tady to Master Wizard, tím se nám odemkli Master Stone teda. A tím se nám teda odemkli další, já jsem teda tím pádem rovnou udělal tu Pyrovantku. A počkej, můžem... já mám ještě ten Seal of Protection, to dole, čo je? Jo. Ještě to bych měl mít, tak to rovno zoberem. My si v podstatě potom můžeme udělat všechny vantky a můžeme používat, že jo? Já ten Seal of Protection už mám těž. Tak si ho spoň. Seal of Protection, no, mě už se hodilo tam. Takže a... v cajku. Tam ty vantky, z toho máme tak nějak skoro, možno že ice vantku bychom mohli mít, ukáž, co tu je? Ne, to je Frost. To sú ešte možno trošku iné. My máme ešte úplne iné, čo si? Oh. No, dobre, ale toto by som zatiaľ neriešil. Pretože my teraz, keď si sem hodíme, ale zase ja neviem, čo na to teraz praví. Pozri, ja sem hodím toto, hej? A teraz pozeraj. Toto sú ešte nevyskúmané master spely. Tieto som ešte nevyskúmal. A jo, no. Skúsim dať apply, čo to spraví. Ty koko. Tak a teraz, podľa tohto... Teraz som vedavý, čo to spraví, hej? Môže to byť čokoľvek master. Okay. Co to? No. Co se stalo? Jakože zase tak dobré to není. Dalo mi to resistance, jako fakt, že vysoký. Ale... Aha, tak to je dobrý. Hej, dalo mi to prostě... Mně se hrozně líbí, jak to dělá ty efekty, hej. Hej, ale jakože... Já si myslím, že na to, že ten Master's One, tak mi to mohlo dát něco oveľa lepšie. No. Dobře, okej. Okay, daj tam tu svoju, daj tam tu svoju. Okej, okay, dám ji tam. Protože a my se zeptám, teda tu manu tam doplňuješ těma kamenama, ne? No tak to počkej, hej, ano. Nebo tím mana flaskem? No jedno z toho určitě, ale toto jsou ještě, počkej, nevyskúmané. Ne, tam to posledná nevyskúmaná, toto je summon zombie, to nereš? Takže když tam dám tohleto, když je tam takhle naskládám, tak ono se tam něco teda přidá, jo? To posledná tam nedávaj, to tam nedávaj. Jo, okej. Okay. Takže daj apply. Okej. Okay. Ešte teraz, keď to prehodíš, napríklad takto. No, teraz tam niečo máš hodené, tak skúsi ju zobrať. Počkaj. Moje sa ty knížky vyhodili. Hej, tebe sa dali. No, a co mám teda udeť? Pravý tlačíčko? Teraz, no, skús. OK. Menuje sa to Wall of Frost. OK. Ja môžu všetko... Počkaj, jsem se asi trošku kludný, hej. Máme neomezeně to, a počkej, víc je zvláštní, že mám Pyromancer vantku a mám na tom ledový kouzlo. Tak, čau už. Taky to, fail? Čo narobíš? Nemáš to jiné robit, nevadí. Počkej, mě zajímá, co to udělá s villagerem. Nic, škoda. No. Já jsem čekal, že to třeba zbrzlo. Pojď to na mě zkusit. A zkus podo mňa? Viděl jste ho, to zmizel tady? Hej. OK, po tebe, jo. OK. A sakra. A jako osobně si řeknu, že to dělá jako fakt hezký efekty. Hej, je to fajn. Ale jakože trošku mám mrzí, že máme iba dvě těto vantky. Můžeme to dát na tě predtým? Nebo počkej, já se ještě zeptám, můžeme spíš to přehazovat, že bychom si tam dali teda jiný kouzlo? No. Jako, já myslím, že keď som dal, ono by to niečo malo ísť, myslím. Počkaj, čo? Jasné. Tak to si robíš prdel u mňa. Co to je? Aha. Kémo, počkaj, sa sa ukludni. Ja to neviem dovládať, hej? Dajte mi nejaké mana flasky, prosím. Daimone, proč si tady nieco vyvolal úplne demonického? Počkej, syn, to som nepočítal ani ja, dobre? Já jako věřím ti, ale to mě zaráží. Ale přišel jsem na to, že všetko asi teraz z tohto, čo jsme si dávali do těch knížiek, že máš jak já, tak máš jak ty, tak aj já. Oba já máme presne tie isté spely, teraz si myslím. Ale počkej, idem na to prísť najprv. OK, počkej, já se kouknu do Wizard Handbooku, jestli schválně tady náhodou. My máme spely, one useless blablabla, jasný.
Ježišmá, to okay. Je moc čtení, lidi toho to asi dávat nebude. Jendali? Další no. Spell? Máme další spell, počkej, pořej, hej. Tvoje armáda. Jo, Simonko, ty máš armádu! To je teraz pekra, ale musíme je všetky pozavieť. Akár, proč jdou po mně, že jo? Moji no, potom by nešli, že jo? No po mně by nešli, ale to je jakože to je fajn. A nejde to třeba nějak nastavit, aby oni šli jenom po někom nějakým nepřátelovi? Ne, možno, že ho musím hitnout. Ale tak to jakože pojdu aj po mně potom, co jich já hitem. Koukám na to teda, což je docela no. Jako takový nepříjemný. Ještě tu mám dve. OK. Volá se to, že Front of Mana, ale nevím, co to... daj Ečko. Máme na sebe teraz efekt nějaký. Já teda ne. Aha, tak já mám, ale že Front of Mana, nevím, co to robí, ale počkej, ještě mám jeden. Jo, a to je ten Wall of Frost. OK. No, čiže keď dá shift a točíš s myškou, jakože s kolečkou na myši, keď to máš v ruke teda. Jo, počkej, já tady jim vyhodím nějakou věc. Já právě to taky chci zkusit, počkej, já tady vezmu tohleto, shift a dám... OK, tak zkusím, tam mám ještě nějaký jiný věci. A myslím, že budeš mít... Hej, máš přesně tě jistý. Aha, počkej, Volo, já můžu to nějak... Můžu to nějak udělat, že... Nemůžu to udělat, že bych prostě... A počkej, moje tvoje proti tvoje armadě. Oh, OK. Jako vypadá to zajímavé, musím ti říct. A počkej, víš, co je nejlepší? Já mám další. Je to, no, jednoduše, máme tady celkem magořené, co dělá, uděláme to jednoduše, jo? Dáme si radši difficulty peaceful a easy, jo? Aby jsme náhodou... To se vyřešil celkem dobré. No, právě takhle, aby prostě tady jako nebyli. Ale... Počkej, já ještě tady můžu taky teda ještě tady mám něco. No, jo, kouzlo. Mám ke tak na těm obranu připravenou, keby náhodou. OK. Font of Mana. Jo, to je to, ale nevím, co to robí. Jo, že by ti to dodalo manu? Jakože že by si mal rychlejšie načítaní manu? Mám jenom efekt many, no nevím. Ale nepřijde mi, že by si teda načítal nějak... Možná, že můžeš rychlejší kástit spely potom. A ještě počkej, ještě je do kouzlo? Jo, ne. To je dobré. A k čemu to je? Ne, máme nemohli po sebe jít, bylo by to sranda. Mě štve jako, ne? Že prostě ono to útočí prostě po nás. Ne, ono tě pozří po sebe. No tak máme tu... Máme tady závěrečný boss fight dneska. No, ale oni se nezabijou navzájem. No, to je problém. Tak jdem no, zabít, nevidí, pojď. Tak. A to jsou kámoši. Ne, nejsou kámoši, už ne. To se mi páči, že jsme to pěkně rozdělili. Dobré. Počkej, to já mu tolku uberem, já jsem tam materiální. To je fajerina. Takže jako, hej, a docela dobrý toto kouzlení ti řeknu. No, to teda, a ještě jinak jednu věc tu mám, ale. Já si potřebuji mi zatvorit, Tak otevři si tu tvoji Chang's Cube. Potom si zabijem tohto. Ale, jakože jsem rád, že my jsme se naučili v podstatě čarovat. No naučili, já jsem si to teda v podstatě taky naučil, protože já jsem do té doby, když mi to teďko tady nevysvětlil, tak já jsem vůbec nevěděl, jak se čaruje. Takže, já jsem rád, hej. Hej, on to jsem potřebuji se nevětšího hnusné. No. V každém případě ta český babola k ničomu. Nevadí. OK lidi, ale já myslím, že i tak by to dneska asi stačilo, ty krásy, jako nechtěl jsem nic říkat, ale hlavně, že jsem si na začátek říkal, že nechceme dělat žádné 30-minutové video, že? Už tady máme zase 30 minut, takže ano, je to tak lidi, dneska už musíme bohužel skončit, konečně jsme se teda naučili kouzlit, dneska jsme teda nahodili teda čarovné róby a máme konečně... to spely, no. Takže asi tak. My se uvidíme, když tak příště, kdy půjdeme teda konečně do nějakého nového biomu nebo do nějaké nové dimenze. Ne, ono to je po mně, do hajzlu. No, já ochraním. OK, dobrý, tak jo, v pohodě. No, takže asi tak. A jo, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, stay společně se Simonem. Tak jo, čus. Čau.